takhle hezky poskládala. Ano. Ty jsi to rozstřídila, tady máme masky, Ajka, táta, máma, tady máš kruh. A tady, to a tady máme ploutve, takzvaný na chodidla. Sikula. Tak bojíš? Tak mi dej ručku. Good job. Thank you. Good girl. Ta voda je studená. Kámo, ty kolik měří stupňů? Ty ledový. Až polezeš pod vodu, tak tam můžeš normálně dýchat, dobře? Máš masku, takže v masce můžeš dýchat pod vodou. Ahoj lidi, tady Tary. A Janka. A Stáňa. A Stáňa. Vítejte u šnorchlovacího videa z Malediv. A Janka nás překvapila, jak krásně umí ovládat tuto masku. Bez problému umí ve třech letech šnorchlovat. A jdem na to, Ajko? Já. Těšíš se na rybky? A dávejte lajky. Ano, já na to úplně zapomněl, dávejte lajky. Jdem ti navlíknout šnorku? No, tak maska je hotová a můžeme do vody. A já musím taky oblíknout masku? Tak moment. Máma má hotovo. Tamhle Ariánka a Stáňa jsou a tady jsem já. Ariánce je prej zima ve vodě, což je divný, nevím, říká to aspoň teda, takže jdeme se chvilku osušit na pláž. Ajko, co to děláš? Ne, já ti to jak omyju. Jo, ty mi děláš masáž? Jo. Peeling. No, já ti to omyju dáči teď. Potom mi to umyješ. Mám kruh. Peelingová přestávka, dámy a páni. Bav. Auč. Auč? Nožka bolí? Promiň. Ne, já jsem to byla. To jsi byla ty? Jo. Já si lehnu. Mám si lehnout? Jo. Jo, nechci. Ale já jsem tě namazala. Ty jsi mě namazala. Tak tam si lehaj. Proč tam? Protože tam si lehaj. Tak si mě chytni. Tak jo, jdu si tě chytnout. Cože, pojďem, pojďem. Ty jde nechytnout. Mám tě, chyť si mě. Tři, dva, jedna, teď! Běž, běž, běž! Ještě! Ještě! Až sám! Hej, tady jsou ryby!
Chytla mě? Ještě ne. Ještě ses mě nedotkla. Ještě ne. Ještě jo. Ještě ne. Ještě jo. Chyt se. Ne, počítej. Jo, já mám, teď se budeš schovávat? Jo. Co? Arianka se tady schovala k cizím lidem domů, tam nemůžem, pojď. Tak, jsem schovaný. Tamhle už běží. Tam mě musí vidět, kámo. Tam mě musí vidět. Neříkej, že mě neuvidí. Koukej, jak na mě kouká. Nevidí mě. Je u našich kol a mě nevidí. Mě nevidí, kamo, slepoučka. Ty jsi mě nenašla. To je tohle nenašla. Hezky, to je korál. Korál. Ajko, ty jsi UFO dítě, velký UFO dítě, koukejte na ní. Na konci videa. My doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte like. Like. Dejte like, Ariance, jak hezky ve třech letech umí snorchovat a nebojí se toho. My jsme z toho úplně jako v šoku. Napište do komentáře, jaká rybka se vám líbila nejvíc. Jaká je vaše vysněná dovča, na jaký destinaci. Pa, pa. Bye bye. Bye bye. Parkour. Mějte se, enjoythemoment.cz, tam najdete náš med. Na tady kempu se uvidíme všichni spolu a uvidíme se taky na workshopech. Mějte se a zdravíme z Maledy. Čusáček, ušáček, dusáček, papa, čauko.